státního podniku, který připravil práši armádu modernizovaný tanky T-72 M4. Byl takhle vybaven, zrekonstruován, nevím si nese původní jednotku, ale motor z T-55. Tento tank byl první s kulatou věží a zřejmě nejsem tomu přesně údaje, se už nezapojil do bojů na konci druhé světové války, ale v červnu 1948 na Hradě Břežice v Berlíně. V letě roku 1944 byl zahájen vývoj nového těžkého tanku pracovně nazvaného Kirovec 1. Při vývoji byl kladen důraz na odstranění neduhů, které přestávají se z těžkých tanků. Z vývoje přešly dva prototypy, z nich jeden zaujal výnovitě tvarované